Vážení diváci, náš volný cyklus Úsměvy českého filmu se zastavil u studentů a kantorů. Veselohry z tohoto prostředí bývají nejúspěšnější, možná proto, že krušné chvíle u tabule jsou zapomenuty a my vzpomínáme jen na to hezké. Komedii Kantor ideál, kterou uvidíte, natočil před více než 60 lety režisér Martin Frič. Poté následovali Cesta do hlubin Študákovy duše a Škola základ života. V titulních rolích uvidíte úspěšného režiséra Karla Lamače a neméně úspěšnou Anny Ondrákovou. A ještě pro vás máme malé upozornění. Repríza filmu Kantor ideál bude v sobotu 23.4. na ČT1 v 16 hodin 25 minut. A fotbalové utkání mezi AC Spartou Praha a FC Viktoria Plzeň odvysíláme na ČT2 v 18 hodin 25 minut. Heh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